Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Jsme společnost, která je postavená na technicky vyspělých výrobcích. Techmania je úžasná v tom, že popularizuje techniku, vnáší nový prvek do vzdělávacího systému, chytrou zábavu, která prostřednictvím praktických ukázek, praktických demonstrací popularizuje techniku, umožňuje daleko více, než je běžný vzdělávací proces ve třídách, v základních školách. Myslím si, že hodně doplňuje právě vzdělávací systém základních škol. Techmania má nesmírný přínos v oblasti vzdělávání. Je to místo neformálního vzdělávání, které vzbuzuje v mladých lidech, dětech, ale i dospělých zájem o přírodovědné a technické vzdělávání. Je to místo, které popularizuje vědu a techniku. No a v neposlední řadě je to místo i toho zábavného, popularizačního, vědecko-technického turismu. Techmania je určitě pro mě a i pro strojní fakultu má obrovský přínos. Už jenom, když vidíme ty prostory, že jsme v bývalé Škodovce, to si myslím, že ta strojařina je tady doma. Když vidím expozici Inženýr, tak prostě to je obrovský význam pro naše studenty. Techmania pro mě znamená vlastně i takový ten středobod pro spolupráci mezi akademickým prostředí, univerzitou, středními školami a průmyslovou praxí. A myslím, že spolupráce mezi Science Centry a univerzitou se v oblasti technických věd vyloženě nabízí, protože potenciál na univerzitě je v oblastech nových technologií a zpřístupnění právě nějakou hravou formou a zábavnou formou té mladé generaci, kdy nemají možnost se k tomu dostat jiným způsobem. Ta fakulta aplikovaných věd se zabývá výzkumem a vzděláváním a jako takový máme samozřejmě zájem o propagaci technického a přírodovědného vzdělávání. Ale potřebujeme je zároveň seznámit i s těmi základními fyzikálními, matematickými jevy, technickými přístroji. A v tom nám velice pomáhá Techmania. Podle mého názoru má Techmania nezastupitelnou roli ve vzdělávacím systému České republiky. V rámci Univerzity třetího věku děláme takzvané výměnné pobyty se všemi univerzitami třetího věku, které projeví zájem studovat alespoň jeden den na Západočeské univerzitě. A oni přijedou k nám a naše první kroky vždy vedou do Techmanie a teprve poté se s posluchači odebereme do školy, do školních lavic. V dnešním rychle se měnícím světě představuje Techmania stejně jako ostatní podobné instituce významný prvek v mozaice vzdělávání. Dokáží totiž rychle a pružně reagovat na nové trendy, na nejnovější poznatky ve vědě a výzkumu a seznamovat s nimi nejen žáky školou povinné, ale i jejich rodiče, ale i širokou veřejnost. Pořád se rodí děti, kteří mají nadání, mají talent a podle mě úloha Techmanie je právě v této oblasti. Vyhledávání talentů, inspirovat děti k tomu, aby si našli životní cestu, která jejich talent potom rozvine. A vidím, že děti, když mají možnost si věci vyzkoušet, osahat si, seznámit se s nejnovějšími technologiemi, tak to je ohromně posouvá dopředu. Západočeská univerzita v Plzni je zakladatelem Techmania Science Center a snaží se plnit odborný program Techmanie pro mladou generaci. Dnes se často skloňuje transfer znalostí vůči průmyslové sféře, ale stejně tak jako tento transfer znalostí je důležitá i popularizace vědy a svým způsobem tedy transfer znalostí mladé generaci, kterou tímto inspirujeme a motivujeme.